Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Sekiro Shadows Die Twice, děkuji za vaši podporu téhle série a je čas udělat progres ve Fountainhead paláci. Tady babča nás teda varovala, že bychom neměli jít přes to nádvoří kvůli tomu, že to tu bejvá celkem bordel, je tady spousta staříků, kteří chtějí vysáknout, teda vycucnout nějaký mladý maso. Uchvatný, hnedka se tady cítím bezpečně, rozhodně tu není žádnej stranger danger. Tak. Nenápadně tady proplížíme. Bite down. Ne, díky, nechci se zabít. Fakt ne. Dneska na to nemám náladu, tady někdo hraje. O, kurva, už mě jeden zmerčil. Rychle zaříznu aspoň tohle. Schováme se. On už mě vysává, tohle jste blbý. Jste hodně blbý. Dobrý, semhle nemůže. Na takovouhle dálku mi nemůže dát saky. On mi může dát saky na takovouhle dálku, to je velký průser. No, možná konečně uvidíte, jak vypadá důchodcovský Sekiro. Dělej! O, ty vole, to bylo těsný. Dobré, rychle, je tady ještě někdo? Je tady další, jasně, že jo. A to je klasický ninja, to je v pohodě. Ne, není. Teda je, ale za ním je ještě jeden frajer, který mě dává saky. Mrdám na to, jdu nahoru. Tady buď v bezpečí. Tak, dobrý. Tady jsme aspoň na chviličku v klidu a můžeme se podívat, co to tady je za sračky pode mnou. A hleme se. Well, hello there. Do prdele, já jsem nezabil zrovna toho s tou flétnou. Moje chyba. Tak, chyba instantně napravená. Teď ještě tyhle z ty skákající idioty. Co? Jak je možný, že ho to netrefilo? No to je jedno. Tak pojď. Co to bylo jako? Ten meč prošel přímo skrze mě, blbečku, a to potřebuji odrazit, jinak nebude posture damage. No pojď. Vedle. Bum. To se mi líbí. A ještě tady leto. No pojď. Cink, to bylo špatný taky. Cink, to bylo lepší. Nice. Tak to má vypadat, pořádná cinkačka. Už máme 7 skill pointů, já si je teďko budu šetřit, jak jsem říkal. A pokusíme se sestavit tu, do píči. Pokusíme se sestavit tu masku, nedělej to. Já jsem se měl vyhnout tomu nádvoří, ale ne, samozřejmě, že já kokot musím jít přímo skrz to nádvoří a nalákat prakticky na sebe všechny tyhle ty želáky. No, jdu furt jako tak trošičku po straně aspoň. Už mluvíme o straně. Tady by někde, počkat, jak to tady jde vyskočit, tak tady by někde měla být. Bo aspoň myslím. Ne, okej, jak si to pletu, protože jsem kokot. No to je jedno. Protože já se chci dostat semhle. Tady na tuhle tu vodu. Akorát, že ono to půjde asi jenom nějak zpětně podlíst. Teďko to vypadá, že asi nic. Divine Confetti, jasný, ty si vezmu. Dobrý mít zásobu tadyhle ty fialové záležitosti. Protože na přeludy hold prostě potřebujete volej jak ten Geralt. Ajajaj, ojojojojoj, pojď. No. Výborně, jsem se zrovna vyhnul bleskovýmu útoku. Kurva, Mikiri counter nic. Tenhle bastard používá elektřinu. To je dobrý si hlídat. A je ono. Dobrý. Jsem myslel, že to jako trošičku dřív přijde ten útok a on s ním udělá celou pojebanou otočku. Co to kurva? O ne, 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 ne. Taktický ústup. Pššt. Pojď sem. Tak, jdeme. Moment, jdeš do mě nebo ne? Mimochodem, tahle lokace má strašně výraznou hudbu, která je jako sice super, ale když jste tady dlouho v této lokaci, tak ta hudba vám začne vážně líst krkem. Ten Mortal Blade jako útok docela nic moc do prdele, jsem čekal, že to bude trochu větší bomba. No, ještě. Ah! Tak, tady to půjde podplavat a jo, to je možná, když to podplaveme, tak se dostaneme tam, kam se chci dostat. Ale ještě předtím zařízeme posledního blbečka. A tady si, jaj, si počiluju. Tak, máme bonfire, jsme v pohodě. Takže, Flower Viewing Stage. Hezky. Wow, v skutku, nádhera, opravdu. Tady máme, tamhle má nádherný jezírko. Tamhle vidíte blbečka, který tam čumí až úplně na konci. Tady půjde plavat, 100%, tady půjde si pořádně zaplavat. Ale nejdřív to tady chceme omrknout. Aha, další Divine Confetti, gimme. A tady tudy mám můžem nahoru. A tím pádem prolíst i tady doprava, skvělý.
Na to, že tady ty idioti jsou samozřejmě ready na to mě zase snipnout. Já nevím, jestli se vůbec má cenu, jestli má cenu se tady snažit to projít stealth, protože tadyhle ten zmrt mě stejně vidí a myslím si, že na mě má pořádnou pivku. Ano, je dobrý, je úplně blbej. Parádička, tak, hodnej kluk. Pojď k taťkovi. Ještě tady vezmeme toho jednoho, ten už mě uvidí ten vlevo, ale to nemá. Přijnuli jsme dva, to je docela dobrý výkon. Vedle. Zase vedle. To jsou matláci, ty vole. No pojď. Kurva fix, to už měl být final hit. Do prdele? No nebo. OK. Tak, teď když máme tohle, tak tady je lootíček zadarmo. Jdeme dolů. Tam se pak můžeme odrazit. O, oh, adamantite, výborně. A bulging coin purse. Budeme potřebovat ty pořádný prachy. Tady ho máme. Bejček, tentokrát s nějakým růžovým enchantem, nebo to je fialová, já jsem barvoslepej. Sakura Bull of the Palace, takže palác má vlastního bejka, který je jakože sakurovej bejk, jo? To je moc pěkný. Tak jedem. Budeme zase tady, budeme spamovat ty rakejtle, ty pičo no. Možná nebudeme spamovat rakejtle, možná on uspamuje mě. Pojď sem. Počkat, co? Zase žádnej stun? Do píči, to je tak nekonzistentní. A to říkám u všeho. Mrdát, mám ještě jeden život. Na podruhý to vyjde. Pojď sem. Dobrý. To je ono. Pořádně mu najebej. Tyhle, tady to fakt nevidím, že bych ho dojebal na posture, ale nechám se překvapit. Dobrý. Kurva. Tesině. Vole, to jsou fláky jak prase. Do prdele. Okej. Okay. Jakž takž? No pojď, víc. Nemůžu se zastavit. Víc Sekiro. Sekej ho, jak kouřezníka. Tady to prostě musíme, tady musíme bomby. Jinak ho neskrotíme. Píča. Teďko si se mnou ty vole pohrál. Do prdele. Jsem trochu odražený, už tam skoro jsme. Už ho mám. Dobrý. Pojď. No tak. Máme ho? Pará to, že jo. Fuj. Přímo do ucha? Ty vole, to je hnusný. To je fakt hnusný přímo do ucha. Co jsem ty vole, John Wick? Beast Karma, Latent Skill, jo, můžeme mít víc Spirit Emblemu, super, to se vyplatilo a hlavně máme ten čtvrtý Prayer Beat, to znamená, že si můžeme vylepšit životy a posture. Na víceméně, já nevím, jestli to bude ten poslední, jestli už máme maximum, anebo jestli ještě půjdou se sbírat 4, ale mám pocit, že ještě půjdou se sbírat 4, protože 100% je ještě jeden tady v téhle vodě, plus možná potom ještě padají, a to je asi jedno. Jako 100% to dohraju starý les tím, který si teďko udělám, tak s tím to půjde dohrát. A myslím, že maximální vitalita na ten první run je 18. Protože začínáte na 10 a můžete sestavit 8 těch náhrdelníků. Myslím? 7. Jo. OK. No tak jo, v tom případě si myslím, že ještě můžete sestavit 8, protože maximum je 8 náhrdelníků a ne 7. Ale možná kecám. Já vím, že jsem to prošel se 7 a jde to úplně v pohodě. Teda no, jako hej, vždycky to je jednodušší, když máte pomocnou ruku, ale prostě jde to. Dře to, ale jde to. A ten health bar už začíná vypadat docela pěkně, už tam máme docela solidní čárku červenou. Není to tak solidní jako v Dark Souls 3, kde to máte do 2/3 monitoru bez problému. No to je moc pěkný. Moc hezký. Aspoň tady vidíte, na co máme celou dobu. Tu rybí návnadu. Tady je totiž kapřík. Gigantický. A já nevím, jak ho ulovit, takže to budeme muset zjistit. To bude zajímavý. Tak, teď si blbečci dávají nějaký šampionát v aréně. Já jim to tady přijdu jenom trošičku přerušit. Sorry, hoši. Jo, aha, no jo, já zapomněl. Tady je takový malinkatý problém v tomhle levelu. Tady jsou totiž všude rozmístěný blbečci, co vás snajprujou. Takže oni vás snajprujou za půlku HP, úplně bez problému, protože podívejte se na to, oni to jsou fanoušci fotbalu, vidíte to?
takový vodkop, to mě posere jako vážně. Děláš si ze mě píču? Co to je za damage? To jsem si teď vylepšoval životy a je mi to úplně na hovno okamžitě. Nazdárek. Ty krávo, to jsem nečekal, že budou dávat takový jeby. Hezký no, to je fakt super vědět. Mohli mě varovat, aspoň trochu líp. Tady jsou zase ty elektrický, tady si člověk nevybere, ty vole. Zasraný Fountainhead palác, pojď sem ty píčo. Budeš kopat, jo? Fotbaloví fanoušci, hold no. Hrůza s nima. Tak, ještě tohle zajebem. Tam je někde nahoře frajer, který dává, který snad má nějaký gigantický fotbalový mičudy, se kterýma dělá právě takový damage. Ale nevím, nevím, podíváme se. Tadyhle jsou dva, oni mě možná trefili současně, protože jsou blízko u sebe. To je jeden. To je druhej. Jo, Sekiro, jako Sekiro na rozdíl od Dark Souls, je pravda, že v těchto těch situacích dokáže být úplně extrémně uspokojující. Jako ne, že by Dark Souls nebylo uspokojující, ale Sekiro to bere ještě na next level. Když jako se vám zrovna zadařejí ty bloky, plus, nebo když se vám zadařejí bloky, nebo když dáte takhle víc těch likvidaček za sebou, tak to je potom jo, jsem tak dobrý. Opravdu si připadáte, že byste tohle zvládnuli. Jako provodník, kurva, mám tady ještě kolegu. Dost. Přestaň. Vydání u katanu, ne? To je chyba, bratře. Tak. My se potřebujeme dostat tady k tomuhle baráku. Problém je, že tady není, tudy ma to nejde přeskočit. Musíme najít alternativní cestu, ale fakt ji potřebujeme. Můžeme až takhle nahoru, jo? Hezký. Kurva, pěkný. To by to možná i šlo přeskočit. A ne, tady je akorát item. Sugar. A tamhle je cestička, akorát, že to musíme vlíct do jeskyně, do který bude vstup někdy tady, u toho vodopádu. Kolik máme? 4 healingy, nejdřív to chce... Tady je další hromada modrých sviní. Tady jsou dokonce strážný, nevím, jestli na ně doskočím. No, jako nebylo to ideální, ale pokus byl. Se vezmu na svou stranu. Píčo! Kurva, to nestihl vrátit, jsem byl moc... To ti jebe, on to udělá hnedka znova. To nebyl moc vysoko nad zemí. Zrádnej útok, ten elektrický hold. Pojď si. To je ono. Držím ho v ofenzívě. Teda takhle, já držím ofenzívu. Co to tady, co se to tady děje? Ono stínu zabít za mě? Ty vole, dík za loot, brácho. Tyjo, tady jsou další kopači. No on jim totiž... On jim hodí šlupku prostě elektřinou, ten frajer, kterýho já jsem si vzal pod sebe, tou mind control. To je docela overpowered. No pojď. Já to víš, jo. Nice. Tenhle ten už taky umřel, chudáček, rip. Tak, healing. Tu máme skoro 9 skill pointů. To se bude investovat. Investujte nyní na meme economy. Tak, emblemek po cestě. Tady dole něco ještě je u vodopádu, jenže taky tam jsou elektrický pesanové. A já nemám moc rád elektrický čokly. Pozor. Dobrý. Ha? Kdo mě kurva zahlídl? Semhle potřebujeme, to jsou dveře do chrámu, ale samozřejmě, kdybyste mohli jenom do toho chrámu vejít, tak by to bylo moc jednoduchý. Samozřejmě jsou zavřený z téhle strany. Klasický Dark Souls. To je prostě jedna ze zpráv, která definuje Souls hry. Dveře se neodevírají z této strany. Jasně, že ne. Ty vole, co to bylo? To bylo na Mikiri? Myslím, že to jako, že dělá swipe spíš. Kundo, momentíček. Opomaž se, dobrý. Tak, tuto střelce máme. Mně zbývá poslední léčení, jo? Ono to není zase taková prdel, tahle lokace je celkem velká. A je tady docela solidní počet těle z těch modrých bastardů. Těle těch takových avatarů s Downovým syndromem. No jako asi, jak bych to já popsal.
Co tady máme dále? Well, well, well. Další blbečci, kteří jsou připravený mi skočit do zad, jakmile k tomu dostanou šanci. Kdo by to byl čekal, panečku? Vedle. Znova. Tak. Ježíš, tady je další fialový šampion a já si musím dostat až za něj. Kurva, tady jich je, to si děláš prdel, na to mrdám. To si to nemám šanci zvládnout. Já se potřebuji dostat, tamhle je to, tamhle je bonfire. K němu se potřebuji nepozorovaně dost, ok, tak to šlo velice dobře. Dobrý, nikdo o mě neví, to stíhám. Honem. Dělej, dělej, dělej. O, oh, právě to, že to vyšlo, tak to je super, jsme v pohodě. Moment, já jsem u toho chtěl restit. Ok, tak to asi nebude. Do prdele, do prdele, do prdele. Já jdu se jim od toho blbečka na konci, zrovna. Okami leader Shizu. Shizu. Háže pěkný pecky, ale tomu nebude stačit. Dobré, máme ho. Má prayer beat, no jasně, že jo. Takže ještě tři. Tenhle ten frajer, to je miniboss, u kterého asi jste si právě řekli, co to kurva bylo, ty vole, takovej chcípák a tohle je miniboss. Protože on, co on dělá, je, že on spamuje elektrický útoky, který vás můžou trefit přes celou tadyhle tu mapu. Jakmile tam nepřekročíte ten most, tak vás můžou trefit jeho elektrický útoky. Ale já jsem měl z nějakého důvodu štěstí. Protože mě vůbec nechtěl trefit, nevím čím to je. Asi jsem prostě, no, měl, no jak říkám, měl jsem asi kliku. A nebo nevím, do prdele, no tak teď jsem kliku rozhodně neměl. Co to tady je? A jo, elektrický psi, moje oblíbení. Vedle. Co pak to tady máme u kořenů? Peníze, oh, no jasný. Kde jinde si chcete schovat svoje úspory, než u kořenů velkého stromu, to dává smysl. Třička, tady je taky bonfire, to vypadá. Do prdele, jenže já teďko nemám kde se dostat zpátky nahoru. Podíváme se pod vodu. Hohoho, jo, tady to je thick. Jo, ono to poje podplavat asi. Co to? Kapr. Toho potřebuju. A tenhle ten už mi uteče, to bych po něm musel jít hnedka. Co tady schováváš, kapře? Precious bait. Zase baitíček, jasně. Hello there. Tady by mělo jít se někde zaháknout, ale nejde. Zdání klame. Ha? No, on zase zdrhá, ten idiot. Mě furt bude baitit. Že by tady, jak je ten most rozbořený, se to nedá zaháknout, to je fakt divný. No, při nejhorším to, při nejhorším se, kurva ta ryba vyjebaná. Při nejhorším se teleportuju zpátky k tomu bonfireu, že jo. Ale tady je další stará paní, nebo je to ta sama? わき道の方がよろしいです。今は水の中、主の恋の寝床になっている大きな洞窟の先でございます。 Aha. Skvělý. Takže můžeme vzít zadní cestičku tamhle, i podvodní jeskyně, která vede do toho chrámu zadem, aby jsme si otevřeli ty dveře. Jediný malinkatý problém, ten obrovský kapr tam spinká. Hezký. To je super, babi, díky moc za info. A tamhle jsem ještě něco nechal, nějaký itemoš. Ale fakt nevím, jak se dostat semhle, kurva, jestli to jde přeskočit. A nebo možná... A nebo možná, že by z té jeskyně jsem tam šel, to by dávalo smysl asi, co? Tamhle je bonfire, tak jako tak, takže bych tam docela chtěl. Ale to je jedno. Homeward idol, jdeme k poslednímu idolu, sedneme si, ať si resetneme životy. Teda flášule. Samozřejmě to resetne je nemáky, ale co se dá dělat, že jo? Beggars cannot be choosers. A ještě potřebujeme někoho tady najít, než půjdeme dál. Nebo no, nepotřebujeme, ale chcu. Jo, dobrý, to máme automaticky obnovený. Tak. Tady by to asi šlo nějak přeskákat možná. Moment, hoši. Moment. Já tady teď nejsem kvůli vám, blbečci. Jestli chcete, tak vám nakopu prdel všem z vás dohromady, ale teď ne. Teď na to fakt nemám čas. Teď tady jsem kvůli důležitějším věcem. Jdu se podívat, kdo pak tady sídlí.
Já myslím, že by to mělo být tady. Tamhle je totiž ten, tamhle je totiž kořen, tak schválně. A mám to, heh, výborně. Hele, albíni. Já nevím vůbec, co padá z tady z těch albínských ještěrek, jestli vůbec něco. Možná ne, akorát na vás budou slintat. To je moc hezký. Tak, a jsme tady u té katedrály, nebo teda u té, no prostě místečko, kam nešlo předtím vyskočit, tak teď jsme zde. Zázraky se dějí. Okay. A my jsme tu kvůli tomu, že je tu tenhle trouba. Jasně, že je tady. Máme tu znovu toho blbečka zavřeného ve váze, kterýho si můžete pamatovat z úplně, vlastně z té vzpomínky, která končí Lady Butterfly. Co tam na mě čekají ty svině? Čupiči tam normálně, nahoře ty ještěrky na mě koukají. Okay, tady nic není. Takže my s ním jdeme rovnou vytradovat to, co potřebujeme. Nazdar. Do you know about carp scales? Tady zase se natáhne ta jeho bílá ruka. A od něj si teda taky můžeme koupit právě nějaký věci za šupiny. A já chci právě tu masku, protože on má třetí a poslední fragment té masky, kterou já chci, akorát, že mi chybějí šupiny, do prdele. Ha! Tak jo, no, tak asi bych měl jít sehnat nějaký šupiny, to vypadá. Kde jinde než hezky ve vodě? Jsou nějací kapři? Nevidím. Ale vidím dost itemů tady na dně. Peníze, haha. To je sice super, že tady mám prachy, problém je, že za ty prachy si tady nic nekoupím, protože ten bastard to bere jenom za šupiny. No, jeden kapr byl tam, jak mi utíkal, takže to by byla 11. šupina, ještě tady... Ale, a to nejsou kapři, tohle jsou ty, který po vás útočej, ale žádný šupiny z nich nepadají ze zmrdu. Red Lamp, to je jak to z Bloodborne, tam byla taky jaková podobná červená hmota, mozkovitá. A heleme se, jeden z nich musí být 100 pro to, co hledám. Ten zlatej. Pojď sem, je svině rychlá. To jako mám chytit, on okamžitě zmizel. Dobrý no, to nevím, jestli to jako, jestli s těma kaprama to tady nějak půjde. Na farmit, mělo být, ale ty svině jsou vážně rychlí. Kde vás mám, hoši? Musíme se k ním připlížit pod vodou. Musím být stealth master i podvodní. Dobrý. Napiju se pod vodou, protože můžu. A vy s tím nic neuděláte. Tak, ještě tadyhle toho. OK, všichni kapři jsou v hajzlu, ale aspoň jsem zabil ty, který mě chtějí sejmout. Takže bych řekl, že jako... aspoň něco, no. Tady dole... je to fakticky hluboký, čili to znamená, že tu stopro musí být nějaký šťavnatý loot. To je prakticky pravidlo. Otázka je, jestli se vyplatí pro ně jít. Jestli tady náhodou nebude fuck up. Kaž. Peňáze. A je, tamhle headless. Tady jsou dva headlessové totiž. Headlessové jsou... minibosové, který jsou rozesetý všude po hře a jsou to takový super odolný, bezhlavý kurvy, který vám dávají teror a strašný damage. Většinou na ně potřebujete ty Divine Confety, protože oni jsou enemáci, který prostě skoro nejdou porazit bez těch Divine Confet. Tenhle ten zrovna konkrétní jde porazit i bez nich, ale ty píčo, ten damage a ten teror, který vám nakládá, to je jinačí žrádlo. Já bych měl mít něco proti tomu teroru. A já to nemůžu sníst pod vodou, no jasně. Dobrý, to byl málem instakill. Skvělý. Začíná fakt dobře tenhle souboj. On je jeden tadyhle. To je jakoby jeho projekce a pak je druhý ještě vzadu. No a máte instakill, pohoda, že jo. Prostě death. Se ještě můžu obživit a zkusit ho kuchnout, ale v tu chvíli dostanu druhou vlnu. Ty vole, to je píčovina. Já se můžu jenom healovat, čili s tím terorem můžu já jedině čekat, než spadne dolů. A ono to jako docela trvá, než spadne dolů. Kdo by na tohle sto? Vyjebaný fight toto, opravdu.
On tam hlídá loot tamhle dole, plus z něj samotného vždycky něco padne. Z každého headlessa, kterýho porazíte, padá něco jinačího. Buffy konkrétně myslím, který ale upřímně za moc nestojí. Dobrý. Jo, jasně, nasávačka, moc hezký. To je ono, najebej mu. Jako nějakej damage mu dávám v pohodě, ten teror je problém, speciálně když už jsem jednou chcípnu. A navíc jako ten souboj pod vodou ještě v případě tadyhle toho headlessa je takovej neohrabaný. Což byste čekali, že jo, jste kurva ve vodě. Ach jo. Tady jedině by šlo hodit si ty Divine Confetti na meč předtím, než skočím do vody a pak hnedka skočit do vody a doplavat co nejrychlejiš k ním a začít tím mlátit, ale já než bych se ponořil do takovýhle hloubky, bych přišel o docela jako dlouhou část toho efektu. Dobrý. Jo, brácho, kde seš? Tak pojď. Ne, grepne! Tak. Jasně, ještě takovou levelnu. Pojď, demente. Vedle. Ne! Ty svině. Pojď si. Koukej mu najebat. No, rána byla. Předposlední heal. Do prdele. A ho hodlám dostat. Když už jsem ho dostal na takovýhle životy, tak teď už ho musím dojebat, že jo? Teď je to povinnost. A pak je ještě, jeden je v té mlžné vesnici, v té mlze úplně dole, pod těma černýma kohoutama. Na něj musíte 100% mít ty Divine Confetti a ještě tam je někde jeden. A teď vůbec nevím, kde je ten třetí. Možná tam je čtvrtý, já nevím, kolik je. Já jsem sejmul jenom tohohle a pak toho blbečka v té mlze. Další jsem pak už neřešil, protože jsem neměl nervy na to jebat tyhle ty dementy. Když z nich ani nepadá prayer beat. Ne? Pojď. Kurva. No. Jako na příští... Wow. Na příští připlavání už ho musím rozflákat. Už mám minimum životu, už to prostě do něj musím naložit a neohlížet si zpátky. Počkáme, až to zase sleze na minimum. A tohle to bude... Finální útok torpédo borce Seikira. Stejí zatím takhle poplavu. Harvo, stačí přidat trošičku výbovských věcí a máte Seikiro, krása. Tak. Pozor. Kde je? Aha, on se posouvá furt směrem ke mně, ta svině. Tak, to je vedle. Ještě bude druhý úder. Dělej, mrzkni ho sem. No, teď jdu já. To je ten druhý. Dobrý, a jdem. Pojď. Fuck yeah. A máme headlesse. Tak. Tohle je ten buff. Takže tohle je padlý bezhlavý duch Yashakiru. Yashariku? S tím, když to použijete, tenhle buff, tak vám to sežere vitality a posture a získáte velký attack power boost. Nicméně to trvá jenom chvilku, žere to spirit emblemy a... Jako čistě upřímně, ten attack damage boost není zase tak velký, jak říkají. No co už no, každopádně, tadyhle máme šupinu, super. A druhou šupinu, takže máme 12, tady jsou červíci, fujky. A bedníčka, hehe, oh yeah. A prayer beat, skvělý. Takže ještě najdeme dva a jsme ready na finále hry s maximálníma životama. To je docela dobrý. Okej, já se portnu rovnou zpátky. On udělá ten turecký set, ty vole, pod vodou. Tady má někdo styl, no? Někdo má opravdu styl, Sekiro, ty vole. Jako, nechal bych si říct. Takže, máme doplněné flašky, měli bychom mít. A jo, zrovna to koupíme. Purchase the item. Skvělý. Já teď nevím, jestli jsem koupil... tu masku od toho prvního obchodníka, ale asi ne, co? A kde ono to je? Tady by to mělo být.
Maska, maska, left. A žádnou další tu nemám, OK. Takže budu muset ještě nafarmit, já nevím, kolik on chce za tu první, v té první lokaci. 6 nebo 8 šupin. Takže ještě budu muset nějaký pofarmit, abych mohl si koupit tu masku. A pak ještě je ta poslední. A ta je za prachy u obchodníka v Mount Kongo. Ale peněz mám jak sraček. A my mluvím teďko o hře, jo? Mluvím teďko samozřejmě o Sekiru. Ne Irl. Takže tam by to neměl být problém. OK. Nebudeme tady zdržovat. Já myslím, že to uděláme rovnou tak, že... Já půjdu do té vody a zkusím se dostat skrz. Ono stejně to bude chtít ještě to, abych v příští epizodě abych zjistil, jakým způsobem se dá pošéfit ten kapr. To bych docela rád udělal. Headle se tam máme, nějaký šupiny, když tak můžu nafarmit za kamerou, protože asi nechcete sledovat, jak honím kapry pod vodou, že jo? Momentík, tady byl ještě nějaký item, myslím. Hromada čoklů, ale i nějaký ten item. Ježiši, počka, moment. Bacha, bacha. Aha, to jsou jenom emblemy. Co už, no? Aspoň vím. Takový tušení. A jo. Tadyhle je tenhle blbeček. Tohle tady je Shichi Man Warrior. To jsou právě ty svině. Jakmile má tuhle fialovou magii, tak vám hážou teror jako prase. A zároveň na ně nefungují klasické útoky a musíte použít ty Divine Confetti. A je pěkně silný, kokot vyjebanej. Takže ho asi ani nebudu zkoušet, protože vím, jak by to dopadlo. A i když jsme na konci epizody, tak to aspoň můžu zakončit nějakým šťavnatým ragequitem, pokud mě zajebe, jakože mě zajebe. A nevím, jestli na ně fungují prskavky, kdyby na ně fungovaly prskavky, tak bych spolu s těma Divine Confetama to určitě nějak pošéfil. No, hele, když to zkusím, asi za to nic nedám. Jeden ryb, co se dá dělat, skill pointů mám dost. Tak, takže my chceme si nasadit Divine Confetti, protože... Jo, tak. Ty si děláš kozy, ne? Skrz? Ty dobytku pojebaný. Já musím mít tu píčovinu na to snížení tadyhle z toho teroru, protože bez toho koukám, že tu budu ty vole pěkně v prdeli. Pacifying Agent, výborně. To si schramstnem. Bacha, to je zase nějaký další atak skrz texturu. Hodíme si Divine Confetti na meč a jdem na to. Jdem to zkusit. Ty vole, to jsou kurva, ty pičo, to jsou útoky. Tak ukáž, to je ono, zatím dobrý. No, to by šlo. Pořádnej damage, ale jako najebal jsem ho, krapet. Trošku stáhnu. Tady pojede tyhle ty svoje gigakoule. Pojď. A jo, prskavky fungujou. Co? Který teror mě kurva zabil? To je taková pičovina, tyhle nemá si opravdu. Jo, jasný, a on ještě zmizí, jen tak jako na zmrda. Klasický move. Co on tady vůbec schovává? Jo, tuhle tu statue, jo. To není moc velká odměna. Pojď sem. Dělej, než mi vyprší ten efekt, nesar mě, vole. Ty pičo! Honem, honem, honem. Kde mám ten vyjebaný? Ej, mrtka, tyhle ty skurvený souboje jsou taková píčovina. Kurva! Ještě, zkusím to ještě jednou. Si to musím líp hlídat, tyhle, najebat ho tam, co nejlíp to půjde. Uspamovat ho těma prskavkama v kombinaci s těma Divine Confetama. On půjde dolů, ten zmrt, ale ty vole, sere mě. Tenhle je nemák. A to není jediný, ještě jeden je v té bottomless hole, takovejhle úplně stejný vlastně. Tak ten tam je. Ale tenhle ten jako je... Já nevím, já jsem neporazil ani jednoho, myslím. Protože ono, když potom přijdete o ty Divine Confetti všechny, je to samý jako u těch headlessů, tak musíte buď je jít farmit, což je nuda, anebo je musíte jít koupit. Jenže oni jsou docela mastný, takže musíte jít pofarmit stejně coiny aspoň. Čili se tomu nevyhnete tak jako tak. Surprise, motherfucker! Ono mu nejde dát sneak útok, to je pěkně na píču.
On má auru okolo sebe, co mi najebala takovýhle množství toho teroru. To jsi měl říct hned, ty čuráku. Dobrý. Tak pojď, jedem. Ne. Teď to krásně minul, to bylo dobrý. Teďko pojde na úplně druhou stranu té řeky. Wow, už tě vidím, pičo. Co to je? Jo, dává víc koulí. Už skoro mám. Pojď si, dělej. Ty vole, no tak řekni mi, že... O, mám! Co si děláš prdel, ne? On je na probodnutí a stejně ještě zdrne. Pojď sem. Dobrý, to jsou první životy. Rychle znova Divine Confetti. Tam zase jde. Ten debílek, on se bude furt portovat z jedné strany na druhou, aby mu aspoň něco pomohlo. No. Dobrý. Hodně dobrý. Píče, teď jsem byl moc greedy. A teď už jako nepoužívá tu magii, teď už jenom mlátí, takže není tak nebezpečný. Honem, to je dobrý run, tohle dám. Tohle si to sto prodám. A jsi pěkně v prdeli, bráško. Dobrý. Lapis lazuli. Jo, to z nich padá. Lapis lazuli je vlastně... To je látka, kterou, nebo to je crafting item, který vy potřebujete na úplně nejlepší upgrady těch prostetik. Jak jsem říkal, že jich možná ani není tolik na to, abyste si všechno vylepšili na první run bez New Game Plus. Takže pokud chcete třeba mít tu fialovou sekeru, která jim dá ještě takovýhle terror damage ještě menemákům, jo, nebo prskavky fialový, nebo něco takového, tak musíte mít tadyhle tu lapis lazuli, která padá z těchto z těch fialových zmrdů. Nebo můžete dvě koupit tady, od tohle obchodníka. A ještě na konci hry možná padají další dvě. Nevím, a moc jich fakt není, ale těch upgradeů taky není tolik. Každopádně dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme. Děkuju moc, že vás stále Sekiro baví. V příští části proplujeme tou jeskyní, já zjistím, jak vyřešit toho kapra. A budeme mít... No, hodně pěkný boss fight. A potom se budeme pomalu ještě vracet zpátky na úplný finále hry, kde na nás čekají dva totálně vynikající bossové, čili máte se na co těšit. Děkuju moc, mrkněte určitě do popisku na Instagram a všechno tohle a do další epizody zase nazdar.